Ahoj, jsem Anet. Ve svých 18 letech pojedu na svoji první olympiádu, kde si v tomhle tričku budu plnit své sny. Ahoj, já jsem Jirka Prskavec a v tomhle tričku poletím zítra do Tokia, aby bylo jasný, proč tam jedu a odkud tam jedu. Já jsem Ondra a tohle je nový tokijský tričko, v kterým se těším, až budeme závodit, sportovat a reprezentovat Českou republiku na olympiádě v Tokiu. Čau!